Nacházíme se u vozovny Střešovice a těm z vás, kteří jste více znali pražské dopravy nebo jejich historie, je jasné, že dneska se podíváme na trať, kterou brázdila linka K. Tedy na první trolejbusovou trať v Praze od Střešovické vozovny ke kostelu svatého Matěje v Dejvicích, která byla slavnostně otevřena 28.8.1936. Proč právě tato trasa? Vytipována byla oblast v severozápadní části města s tehdy rozsáhlou vyrůstající výstavbou vil na Ořechovce a Hanspaulce, tvořící dodnes téměř neporušené a velmi ceněné urbanistické celky. Začneme ve vozovně, kde byly trolejbusy mimo jiné deponovány. Byl pro ně vyhrazen prostor na první a druhé koleji. Ještě dnes můžeme ve trámech najít stopy po převěsech. Před vozovnou byl také vybudován první vratný trojúhelník. Nyní ale na zbytek trati. Zde v křižovatce ulic Patočkova Pevnostní čekal trolejbusy oblouk činící skoro 180 stupňů. Pak se ale dostáváme na křižovatku ulic Pevnostní a na Ořechovce. Zde stávala smyčka s napájecím sloupem a začínala zde standardní trať. Odtud se trolejbusy vydaly ulicí na Ořechovce na Macharovo náměstí, dřívější společenské a obchodní centrum Ořechovky. Současné osvětlení je umístěno v místech dřívějších sloupů trolejového vedení. Následně trolejbusy sklesly až k Buštěhradské dráze, dnešní tratě z Masarykova nádraží do Kladna. Trať je podjížděna mezi stanicemi Praha-Dejvice a Praha-Veleslavín. Na Mostovce jsou dodnes k vidění závěsné háky na zavěšení trolejového vedení a izolačních desek. Ve Starodejvické lze najít takové nenápadné prohlubně. Jsou to zbytky po trolejbusových sloupech. Je s podivem, že se vůbec ještě dochovaly. Další zajímavost je ulice Starodejvická sama o sobě. Všechny jízdní pruhy mají šířku pouze 3 metry. Takto se stavěly ulice ve 30. letech 20. století. V zastávce Špitálka nalezneme další zajímavou stopu. Je zde charakteristická stopa po trolejovém závěsu. Závěsy zde byly výjimkou. Vzhledem k charakteru zástavby v oblasti Hanspaulky a ulice na Pískách zde byly troleje téměř výhradně umístěny na sloupech. Smyčku svatý Matěj vymezuje tento zelený ostrůvek. Doje provozu trolejbusů to byla dlážděná smyčka 7 ostrůvky, mezi nimiž vedla hlavní silnice, která byla podstatně užší než dnes. Jednalo se o nejmenší trolejbusovou smyčku v celé trolejbusové síti. Její poloměr činil jen 7,5 metru. V roce 1955 byla smyčka zrekonstruována kvůli napojení trati od Dejvic. O ní jen krátce měla zajišťovat propojení Střešovické tratě s garáží Dejvice, která měla pomoci přetížené karlínské Rustonce s těžkou údržbou vozů a lakováním. Kvůli nedostatečnému výkonu měnírny na Bořislavce zde neprojel žádný trolejbus vlastní silou. Trať byla společně s tratí vozovna Střešovice svatý Matěj zrušena v roce 1959. A s touto informací se dostáváme ke konci dnešního videa.